Všem vítám vás u svého dalšího videa ze hry World of Tanks a dneska tady máme něco s tímto pěšákem, premiovým osmičkovým opotkým středním tankem a STA 2. Nicméně nebude to jenom o STAčku, protože tady máme druhého aktéra dnešního zápasu. Jinak je to můj replay a tady tohle je to čínský osmičkový premiový TDčko. A tak se pojďme kouknout, co uděláme. Já to tady přesunu, jo, že tady jsem ho detrikoval, tak to zrychlím. A vlastně to můžu nechat takhle a mezi tím řeknu, možná jste si všimli, že to, že nevychází zaklínač. Třeba vás to tak neinteresuje. A já s tím nekončím. Nicméně, protože teďko to přijde, ten moment, tak to zastavím, tak řeknu tak, zaklínač, všechny hry z něj. A všechny další, co bych třeba někdy točil, bylo pouze výplň, pokud nebudu mít co točit z vodka. Tedy když nebudu mít co točit z vodka, ať už vaše replay nebo svoje bitvy, něco co přichází na ten server a podobně, tak budu dávat díly prostě vydýka z jiných her. Nicméně mezi tím, když se dostanu k jiným hrám, tak nám Saga Zaklinače vydrží na hodně dlouhou dobu. A teď se pojďme kouknout. Já se tady odloknu a skočím tady na ně. On už je na ránu. Tak. Jo. Nelez tam, kam nemáš, nebo ti to vysvětlím. Aspoň udělám střih a udělám ještě jeden a lepší záběr, takže střih. A už bude bez mýho komentu, takže střih až teď.